Tomáš Maří. Už jsem zasahoval. 30. Už jsem zasahoval. Už jsem 19 let. No, už jsem zasahoval, že jo. Jako, tak ale vědět, no geny nezapeš. Takže, takže jako, líbí se mu ve škole, ale zase já sedím u telefonu a zase to tam řeší. Jo. Takže ten ředitel, každý ředitel má se mnou radost, jak v základní škole, tak i ten ředitel, každý ředitel, kterého mi navštívíme s Láďou, tak vždycky má radost. Aby byli v prdeli. Ta rodina už aby byla kruč. Takže takhle. Už mu to dáme. Ostrach. Ahoj, má někdo nebo? Ty a takhle by se... My už ne. No. Takhle by se mohl, takhle by se mohl dostat, až někam třeba z dvou učení, ale... No, no. Já bych jezdil do Prahy za nějakým lektorem, nebo tam, ale ty vole, počkej, jak to tam zase děláte? Tak mu to dáme. Jak to tam zbohle zase děláte? Tak pojď, půjdeme zatím nahoru, za někde, půjdeme dál. Takže já jako dobrý, za 30 dní dobrý, no, jsem dvakrát horodoval, ale jinak jako. Jo a ještě nám ukradli nože. Tři roky chodí do školy, které ani ty nože nepoužívá, že jo, protože každý, když začínají, tak si mají koupit nože, takže já mu koupil. Takže piskary jsem mu koupil, dal jsem mu futra, jsem mu udělal koženy krásně, tak jako. 3 roky je nenosil a minule se do rezentka mají jdou ukrat, no, tak říkám takhle to. Ty nesprávě, jo. Neprodali, jako tyhle, kamarád. Možná neprodal. Co? To neprodal, to jako to. A tak jsem říkal, hele paní Lopito, se tam mám u vás ztrátu, mám tam prdeli od vás nože, ale tam bude koupit nový. Bude sbírka, napíši to na tabuli, bude sbírka na krátký, ho někdo nám lohnul nože a ty nože jsou moje, že já jsem je koupil. Takže to jsou moje nože a jdu mi mu ukradnout. Já to vím, ale já si nám to dělat, říkám si, zatím si dělat nebudeme, a bude problém, hnedka to vytáhnu. Takže 30 dní ve škole, jsme dobrý. Řeším to, nebudu, ale píšu si. No samozřejmě, že si to musí zazavit. Udavač nejsem, ale asi to musím. Děkuji ti. To se zvědala, co nám budeš říkat příště, tyjo. Teď po 30 dnech je tohle, no. Tak po půl roce jsme úplně někde jinde. Škoda, že už nechodí na vojnu, víš.